Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tu opět se Samlixem a dneska budu zase hrát Rivals, tak doufám, že si dnešní video užijete. Byl bych rád, kdybyste na můj i na Samlixův kanál nahodili like a odběr a my můžeme jít na hru. Tak Samlixi, zapni to. Tak já budu hrát. Minulý video, co jsme natáčeli, se nám nepovedlo, protože se nám to brutálně lagovalo. Tak doufám, že to teď bude dobrý. Jo, a dneska mě píchla včela, takže mě brutálně bolí ruka, takže kdybych řval bolestí, tak to mě nesprdně to, že jsem řval. No. Tak je to kvůli včele, kdyby řval prostě. Jdeme tohle, pojď. Jo. Já si beru luk. Jak je hrozně luk. Luk? Čum na ten skin? Já taky. Co si bereš pak? Koukej na... braku, sekeru a medkit. Hej, ale koukej na ten perníkovej. Já tam mám přívěšek perníkovej a perníkovej ten. No, já mám double jump teď. Nebo jakože triple. A... ho nemůžu trefit. Yes, dal jsem hetku. Mě zabil. Oka, dej ho. Kamo. Má snipu. Jo no. Kamo, dej ho. Musíš ho dát. Věřím ti. Snažím se. Já vím. Ale to fakt bolí, pupínek na taky. Ne! Hej, já si taky beru snipu. Já si beru snipu. Já jsem jednomu dal hetku a dostal jsem 20 perel. Nastřílený, to je docela blbý, no. No dobrý, mám luk. A ho netrefím. A jak jsi tam dal tu tečku? Tečku? To si můžeš udělat svoji, jakou chceš. Fakt? Jo. Tak až budeme mimo kameru, tak to mi to prosím. No jo, já ti to ukážu, prosím tě. Jo, lidi, tohle jste nemuseli slyšet, to bylo povídání mezi náma. Hele, hej. Zabil jsem ho. Tak pojď za mnou. Zabil. Na čem hraje? Na mobilu? Kid. Kámo, já se snažím. Už mám 0 diggersek. Hej, Nevadí. Ale je to 121. To nevám. No, a já vím, že jsem na počítači navíc. Oba dva jsou na mobilu. Já vím. Ne! Zabil mě, zabij ho. Šuty. Hezky. Ještě tohodle. Nevadí. Hele, 15 perel, to je dobrý. Počkej, ale s tímhle už jsem jednou hrál. Fakt? S tím týpkem, co má 121. Já s tím 58. Lidi, ještě k tomu jsem to natáčel, myslím. Ne! Ale to nevím. Hej, ale to je strašný. Tyhle týpci kidi na těch. Ty kidi na těch jsou, na mobilech jsou úplně strašný. Nesnáším je. Tak dej další. Já jsem koukal.
Tak jdem další. Kámo. A jdeme zase ten hrad, ten byl dobrý. Jo, ten nafukovací hrad. Jo. Mega dobrý. Ne. Nafukovací hrad. Jo. Prosím, Kámo, kdo chce prosím. backrooms? Jo! Nafukovací hrad. Jak Nejlepší. ty zarval? Podívej. Sorry. Kámo, máme vás ten luk. Ok, to jsou Máš. nubáci. Kámo, jak jsem mu dal headku. Kámo, ale jeden má snipu, prej nubáci. Já mu už ubral, ale hrozně moc. Au. Hezky. Hele, ale má málo. A kde je ten borec? A jo, on je tady. Vyhráli Vidíš, jsme. má málo. Já jsem mu dal to headku hned na začátku. Ono Ale letěl tak kdybys šíp mu a dal- on mu dal headku. Kdybys mu dal headku, tak by už umřel. Ne, to je Headka je 60. za... Ne, headka je za 150. No. Ale já mám luk. Aha. Jeden Ho mrtvej. netrefím. Kde je? Počkej, já ho dám snipou. Ale netrefím. Ano. Dead. Já ho dal broku. Já jsem toho jednoho dal tím srpem, takovým tím, nevím, jak se to čte. To jsem... Hezky jeden. Ho. Zabil mě. Hezky na jeden hit. Ne, na Hezký. 2. Fakt? Jo, na 2. Zatím se nám daří. Dobrý. Padesát jsem mu dal. Pomoc. Já se léčím. Jeden mrtvej. Já jsem ho zabil. Ty jsi ho ale dodělal jenom lukem. Já jsem ho hodně dal. Jenom mu jsem víc. dal. Dal jsem mu. Dal Hezky. jsem mu. Hele, 15 perel. Super, já nic nedostal, já už mám všechny ty daily tasky hotový. Vyhráli jsme! Yes. Tere, Až te, poslední hra. te, te, Kam tere. 25 perel. Já za to Já dostal dostal 5. 25 perel. Další, yes, nejlepší. Tak dej další. Já za jednu výhru vždycky dostanu 25 perel. Skvělý. Je první hra a první výhra, tomu říkám úspěch. Že byla druhá hra. Fakt? Jo. Takže máme 5 minut. A jo, vlastně. Hrát. Tak musíme rychle, tohle musí být noobové, jinak jsme v pasti. Co je za mapu? Jo, jsou to nubové. Yes. Yes! Jo, jsou to nubové. Fakt? Kolik mají? Beru si Já jsem luk. se... Jo, ne, jeden má 85.
Ale já mám víc. Ale to nic neznamená, on si může nakoupit za Robuxy. Bacha, jeden jde na nás zezadu. Ale jeden ten horší je dobrý. Mě zabije. Léčím se, léč! Mě zabil. Ne! Nevadí. Nesnáším tyhle lidi. Hej, já budu kempit, to je moje strategie. Takhle. Já se tady zašiju někde. Tady tam jdou, jo. Mám, dostal jsem ho. Manko. Ze zádu. Dělej, dej si ten medkit. Máš ještě medkit? No. A ne jenom Medkit jedna, je- pak zase za časem otevře. Kámo, ta motorovka je nejhorší. No. 60 životů, ještě 2 rány byla by dead. Kam máme už jen 2 minuty? Já do něj půjdu s tím. Au, já mu ubral stopade, kde jsem mu dal headku. Jede. Jsem za tebou. O, vidím ho. Tak já ho netrefil. Ne! Hej, tahle Elore je strašná. Na nejspíš podvádí. Zamíř si. To nejde mířit. Já vím, ale jako takhle myslím. Na těch Jo, já to 200%. dělám. To mám. Máš ho! Trefí! Ne! Pojď rychle. Kdo má víc životu? Uteč! Dej si medkit! Jo! Jsme. Aha. A mám už jen minutu. Kamo lidi, dokoukejte to pak u Kuby, jo? A dejte nám pak určitě like a odběr. Kamo, au. On mě zase dala motorovku. Ne. Aha. Tak, lidi, já už musím končit, takže čau. Dokoukejte to určitě u Kuby, takže čau. Ok, Kubo. Jo. No. Tak já budu to ve tvým videu kousek. Kamo, pojď. Yes, dal jsem mu headku. Bacha! Je dead. Jo, jeden mrt. Zabil jsem ho. Ne, já jsem ho zabil. Ne, já? jsem Mě to udělala. napsalo Eliminated. Ne, já jsem jí zabil sekerou.
Fakt? Já jsem ho zabil pilou. Asi jsme ho dali najednou. Kde je borec? Tam, Kde jsi medkit? dal. Ne! Aspoň... Samé, dělej! Bum, bum, bum. No, jak to, že jsme prohráli? Jak to, že máš víc? Jsem mu Já ubral nevím, hodně. co s tím... Já nevím, jak to Poslední dělám. kolo. Počkej, já se tady skovám. Já tady budu kempit. Jo, lidi, natočím, jak budu otevírat truhly za perly, takže to určitě pak zkoukněte. Ne! Ty tady jenom stojíš. Kámo, já jsem tam snipil. Se pak koukni na to video. Já jsem nějaký nachladlý. Skvělý. Tišina. 5-1. No, a já si, dámy a pánové, myslím, že je takový špatný čas, když jsme prohráli tohle. Prostě ukončíme video. My se s vámi, se Samlixem loučíme a u dalšího videa čau.